V záloze Matuidi a Pogba, před nimi Payet, Griezmann. V útoku budou vedle sebe hrát John Guidetti, útočník Celty Vigo, a bude nijak poznat. Evra se dostala hned do základu, právě místo Leivina Kurzavy. Pogba, Giroud. Pogba, ten samozřejmě umí vystřelit z dálky a hned si nenechal ujít příležitost, ale ta střela mu hodně nesedla. O víkendu na trávníku Swansea dával Pogba náramný gól a 20 let v České republice, které se hrálo v loňském roce. Teď už centr Augustinsona, který nebyl vůbec špatný. Francouzi měli problémy. Situaci nakonec řešil Rafael Varane. Tady už je Jimmy Durmaz, který ale míč byl připravený vlézem Matuidim. A teď už Francouzi utíkají dopředu. Griezmann. Zleva napravo se dostal Dimitri Payet. Griezmann, Pogba, Švédové vědí, že ho nesmí nechat vystřelit z dálky. Matuidi, jeho centr. Ještě může pálit Dimitri Payet. Velmi hezky se ukázal na Euro, zejména v základní skupině, kdy to Francouzům od začátku úplně dobře nešlo. Tady ale ten velký problém, který Francouzi měli, a John Guidetti se možná sám diví, jak naložil s tou situací. No, je pravda, že Djibril Sidibé tam solidně držel. Jak to dobře udělal Sissoko, Payet. Jeho rána, kterou musel vyrážet Payet. Pogba, jeho rána, která přeletěla břevno. Dobrá střelecká pozice, kterou teď měl nejdražší hráč světa Paul Pogba. Hodně blízko ho teď nechala naběhnout švédská obrana na bráně Robina Olsena. Zhruba metr chyběl tomuto pokusu. Tady ještě jednou ta krásně schovaná rána. Pogba. Opět se to říká o střelu. Tohle je řekordní poloviny. A viděli jste, jak vysoko měli vytaženou obranou linii. Snaží se právě o to, aby od začátku zápasu nebyli úplně zatlačeni. Další střelecký pokus dálky. Tentokrát to byl Moussa Sissoko, kterému tam balon zpracovával a připravoval Olivier Giroud. Dobrá Sissoková práce, ale té střele chybělo poměrně dost. Švédové pokračují v akci, je tam šance. Teď je švédská obrana trochu otevřenější. Balon pro Griezmana. Poprvé se dostal hráč z Atletica Madrid do zakončení. Ten míč asi chtěl trošku jinak. Ten centr ale byl od Sidibého dobrý mezi dva švédské hráče, mezi Lindelöf a Krafta. No by to ne... Pogbův centru, který směřoval na Girouda a Griezmana. Bude z toho odkop od brány. Ve čtyřčlenné záloze mají Švédové Durmaze, Johanssona, Ekdala a Forsberga a vepředu jsou Guidetti a Toivonen, kteří stihli párkrát zahrozit v první. Nakonec to je Payet a jeho rán jde nad. No, moc toho neviděl golman Robin Olsen. Kdyby ta rána byla vydařenější a rychleji by se snesla, byl by to pro Durmaz anebo Forsberg. Nakonec platí druhá varianta, Švédové vedou 1-0. Nikdo netečoval. Igo Joris čekal balon za zeď, udělal ten úkrok, ze kterého nevede cesta zpátky a Švédsko vede. Šokující záležitost. No, situace, kdy Igo Joris... Opět dobře rozehráno, je srovnáno na 1-1. Trefil se Rafael Varane. Tak to dlouho netrvalo a Francouzi dávají vyrovnávací gól na 1-1.
nakonec to bylo Pogba, který tam byl ještě schovaný za Rafaelem Varanem, byl hodně tísněn Viktorem Lindelöfem. Přesto dokázal trefit nad nataženýma rukama golmana Robina Olsena. Tak dlouho nic a teď 2 góly v rychle. Řecká obraná 4, ale zase nebyl žádný prostor na přidávku za obranu. Teď přichází centr do 16 a problém, který tam měl golman Olsen. Francouzi vedou 2-1 po chybě švédského golmana. Teď se mluvil o tom, že Payetův výkon není úplně Tohle bylo hraniční, spíše byl Griezmann v offsideu. Narušil tam soustředění golmana Olsena, který nedokázal balón lapit a Dimitri Payet dokázal trefit k pravé tyči. No, faul to nebyl, ale předtím Griezmann